Rosničky, horko je tady, ale zatímco se většina lidí těší, pro nás Erez je to mnohdy těžší a těžší. A proč? Protože horko zpomaluje nervové přenosy a stačí zvýšení teploty třeba jen o pár stupínků a symptomy se zhorší. Jsme jak stará Wi-Fi. A my můžeme cítit větší únavu, můžeme vidět rozmazaně a pozor, můžeme mít i špatnou rovnováhu, problémy s chůzí a nebo pociťovat větší brnění. A naše myšlenkové pochody, ty jsou na bodu mrazu a objeví se mozková mlha a nechce se nám ani mluvit a všechno nás prudí a prudí. A co s tím, přátelé? Doporučuji chladit, chladit, chladit. A vzpomeňte si, větrák není dekorace, je to kámoš. A hledejte chládek hlavně pod stromy, ale když už chládek třeba nenajdete pod stromy, tak v ledničce, když už je nejhůře, a pijte dostatečné množství tekutin, ale pozor, prosecco se fakt nepočítá. A dbejte také na dostatečný přísun organických minerálů, protože nepotřebujeme jenom magnézko. Co máte vy, když teplota stoupá? Cítíte se jako ryba ve vodě, anebo spíš jako ryba na suchu? Dejte nám pár svých tipů, co zrovna vám pomáhá. Mějte se a příště ahoj.